Paní senátorko, v rámci Mezinárodního dne za odstranění násilí páchaného na ženách se uspořádala setkání interdisciplinárního týmu združeného pod organizací ROSA. Jak jste byla spokojená s průběhem setkání a jednotlivými vystoupeními? Víte, je to věc, která si zaslouží velkého ocenění a velké úcty vůči těm lidem. Jedná se o to, samozřejmě pomoci obětem domácího násilí a násilí páchaného na ženách. Jedná se také ale o to, aby se vytvořilo ve veřejnosti povědomí, že prostě domácí násilí je zaprvé něco naprosto nepřijatelného, ale také to, že to není jenom soukromá záležitost. Domácí násilí má obrovské ekonomické dopady. V té oblasti zdravotní péče, ale i soudnictví, výjezdu policistů, pracovního trhu a tak dále. Rakušané to vyčíslili asi na 78 milionů euro, což když přepočteme, tak bude někde 1,5 miliardy v českých korunách. A to není zanedbatelná záležitost. A to nemluvíme o těch sociálních dopadech, kdy rodiny, v kterých se domácí násilí objeví, tak skutečně padají do dlouhodobé chudoby, do sociálního vyloučení. Nemluvě o dopadech, které to má na děti, které i když jsou pouze svědky domácího násilí, tak na jejich psychice, na jejich dalším životě se to projevuje stejně, jako kdyby byli přímými obětmi domácího násilí. Takže je to prostě velký společenský problém. A tento interdisciplinární tým, který se zabývá touto problematikou na Praze 4, který je složen jak tedy z představitelů toho občanského sdružení, které pomáhá obětem domácího násilí, tak kriminální policie, městské policie, lidi z péče o děti a dalších lidí ze školství, tak dokáží skutečně nejenom pomoci obětem domácího násilí, ale odpracovávají skutečně hodně v té oblasti prevence. O tom bylo také to dnešní slyšení. My jsme se bavili o tom, jak dál pokračovat, co je potřeba udělat. A to zásadní, co v této chvíli v České republice je, tak je to, že Česká republika nemá schválený akční plán proti násilí na ženách. Vláda ho minulý týden zavrhla. Prostě odmítla práci, dvouletou práci v podstatě takového interdisciplinárního týmu, který byl ustaven jako rada vlády. Což je tedy skutečně tristní a trestuhodné.